Hoda lidi, tady jsou M a D. A tohle je náš nejvíc první swag vlog. Nejlepší. Ej se ho teda jako nezúčastnil, ta nemá vůbec swag. Já mám swag! Máš krámy, tak drž hubu. OK. Takže tohle je náš vlog o tom, co to swag je, jak se ním žije, k čemu je dobrý, proč existuje a jak s ním zacházet a jak se ním nezabít. Tak teďka se podívejte na nás, jak jsme nejvíc swag prostě. Na našem M můžete vidět swag, ojeb, obej, sedník. Snapback samozřejmě. Bejska. Úžasné stylové brýle, které jen tak nekoupíte, to prostě nejde. Nejvíc sexy tepláky. Říká se tomu prý sweatr. Pásek. Sexy pásek. Swag pásek. Růžové tričko. A správný řetěz. Ocenění toho, co kdy v životě udělal. Přebor Prahy mladší žákyně. Přesně to je ono. Takhle vypadá správný swagger. A teď tady máme naši D. Nejvíc swag štětku na světě. Je oblečená v latexově červeno-oranžové igelikce. Nike tričku. Originál Nike. Má to i správné vázání. Není vidět na kozy. Děkujeme za nákup. Děkuji za nákup. Její sexy minisukně je nejvíc swagger prostě. Tu bych se na sebe vzal klidně i já, kdybych byl ještě víc swag než je ona. Jo, prostě ty lokiny, co tady má všude. Ty sexy obočí prostě, který skoro nemá. Ale je nejlepší prostě je si oholit obočí a potom se ho znova nakreslit. Přesně tak. To je swag. To je totiž prostě dneska swag. Ne, teď vážně. To, co tady jste neviděli, to fakt swag nebyl. Ale byl. Byl to vlastní styl. Má pravdu? Má. Že jo, ej? Možná. Takže swag vzniknul z toho, že si nějaká parta amíků řekla: oj, mám hlavu někde. Vlastně nemáme žádnou novou nadávku. Tak si ji vymyslíme. Jako určitě znáte spoustu těch sprostých anglických slov. Fuck, suck, já nevím co všechno. Tak potřebovali nový slovo, který je prostě víc cool než cool. Takže slovo swag bylo prostě používaný tak, že se nejvíc psalo k fotkám, nemělo sloužit jako nějaký prostě oslovení na ulici. Hele, ty seš swag, tam ten je swag. Jo. Takže by to mělo být vlastně označení vlastního stylu. Neznamená to, že ten, kdo nosí kepy, bejsky, baseballový mikiny, nasrávací kalhoty, kotíkový boty, že je prostě swag, jo. Vlastně ve svým způsobem má styl, ale už je to takový ohraný prostě. Dalo by se říct o každém, kdo má jakýkoliv svý oblečení, jakýkoliv svůj typ chování, tak každý z nás je prostě swag. Takže jak to podle toho prostě můžete vědět, že já mám swag, D má swag, i A má swag. Hurá! Ale jenom když nemá krámy. To je snípak na prášky. Ty, co hejtujou swag, by si měli uvědomit, že vlastně nadávají sami sobě, jelikož swag je vlastní styl. Ne, že by se tu zastávala někoho, kdo nosí kalhoty někde u kolen a tričko... Já nevím. Někde. Jinde než má. Nebo nikde. Nebo nikde. Fakt to už swag není, to už je ohraný. Vypadáš jak glum. To už je prostě kopírování jenom stylu. Swag neznamená ten styl, co nosí ty rádoby swaggeři. Že swag je náš vlastní styl, který má každý z nás. Že swag se píše s dvojitý V, A a G a ne s F, E, K. Je to jedno, že to napíšte všechno velkým, malým, nebo s velkým a malým, nebo kultivou, je to jedno. Někdo to viděl i napsaný třeba s tečkama a někdo si to třeba znamená taková zkratka secretly we are gay, což v překladu znamená mulkundo. Já vůbec neumím. To doopravdy jsme gayové, by se to dalo říct, jo. Jo, a mimochodem ty kalhoty u kolen, to bylo vymyšlené ve věznicích a... Nosili to jako prostě náznak, že chtějí sex, jako jo. Vězňové. Mezi sebou. Ne, bachaři. Bachaři ne. Ty prostě šli na španělský ptáček na dobrou, no. A buďte swag, buďte svý, mějte svůj styl, nehejtujte swag a... swag. Swag. Doufám, že se vám naše nové video líbilo. Dejte like, pokud se vám to líbilo. Taky dejte like. Tak like můžete dát taky. Přidáte se nás k obědu. Obědu? Tak jo. A odběru. Já vám uvařím oběd, jestli chcete. Chcete to jíst. A... Chcípni, já umím vařit. Neumí. Neumí. Umři. Vita se ozvala s krámama, máš ležet s horečkou. Uvidíme se u dalšího videa a mějte se fanfárově a zatím... Salut. Salut.